Opravdové zločiny. Zdravíme všechny zločinožrouty. Ahoj. Ahoj. Tak. No, někde pod nějakým videem jste nám psali, že vám tam chyběly naše keci na začátek, protože jsme jenom díle vynechali. Já vám nevím, co bych vám dneska pověděla jako nějaký pořádný kec na začátek dílu. Ty máš nějaký keci v kleci? Já mám, ale mám paradoxně keci v kleci až na konci, protože mám pro vás příběh a k tomu příběhu mám tip na krimisérii na Netflixu. A není to jako nová krimisérie, takže uh, se k ní musíte jako prohrabat, ani mě to jako Netflix nenabízí, on tě te teda nabízí jenom vraždy samozřejmě, ale... Uh, tak pro vás budu mít tip na závěr a chtěla bych pozdravit všechny, protože tohle to je takový jako letní díl, co jdete do Chorvatska. Protože podle Instagramu nás všichni posloucháte na cestě do Chorvatska. Jo. My zase jedeme do háje. <laughs> Takže zdravíme a přivezte si z Chorvatska něco chorvatského, ale ať to neskončí jako řecký příběh. Tak! A já mám jeden tip taky, jsme na to zapomenout, hlavně na ten tvůj tip na konci prostě, my jsme mantáci, kteří na to vždycky zapomenou. Já mám jeden tip na, není to teda krimi, ale je to bizár, je to bizár, bude to hmm, na bym. Netflixu, tuším, že 21. července ano. to vyjde a ano. jmenuje se to Sexy uh, Beast, sexy beast. Sexy a beast. je to v podstatě o tom, že se sejdou dva lidi, kteří se neznají, holka a kluk, a jsou namaskovaní jako třeba nějaký zvíře. Takže se třeba potká delfín s pandou. Ale počkejte, to není jako, že zvíře, že máte namalované jako obličej, jako nějakýma mavarvička. Ne. ne, to je normálně jak do filmu, jako umělecký líčení, kdy opravdu máte jako hlavu toho zvířete. A je to strašně bizarní věc. Strašně dobrý. A oni tam, že třeba jdou na tom koni, na projížce no, a jde na tam prostě delfín. Se no, ano, to je paní, která má prostě hlavu, jako, že je součást jako delfína a má tu delfíní hlavu ještě na, na svém čele a to je teda moje oblíbená maska. Ano, taky. A právě si tam povídají s tím farérem a on jako říká, co se ti jako na mě líbí a ona nevím, řekla zadek nebo něco, něco a ono, jako. a ona, no a co se ti líbí na mě a teď on se tak zarazí a říká, no to je ploutev. Je to takový jako, myslím si, že Farmář hledá ženu má velkou konkurenci a co se týká Farmář hledá ženu, jste to, že bude nová série? <laughs> v život se mění. Žijo, víc. A ještě mama o žeňma se chystá taky. No ale u toho já jsem teda nevydržela dokonce, protože už momenty, kdy na sebe paní sypala mouku a tančila u toho, tak to už na ní bylo trošku moc. Ale, ale farmář hledá ženu samozřejmě. Už proběh nějaký, já, já to nevím, neviděla jak jsem nikdy. to přišla. <gasps> ne, já počkej. jsem viděla extrémné rodiny, no, ona viděla jsem, ale nikde online totiž. Farmář hledá ženu, se nedá najít nikde online. Já jsem ho teda podle mě nikde nenašla. Tak. Jo, a to bude možná ten problém. Ale dneska poštrachám. Ne, Počkej, ale takže ty jsi neviděla tu sérii. Uh, uh, uh. kde byl chlapec, který po životě našel si dívku z Prahy. Počkejte, našel si dívku z Prahy. Chlapec byl evidentně jako žil dlouho s maminkou a sestrou a šacuju to, že teda asi jako neměl nikdy vážný vztah. Uh -huh. Se všema důsledkama toho, když jako nemáte žádný vztah. A ona přijela na, to jeho jako, uh, na tu farmu a byly tam tři ty ženský, ty se u něj jako utkávaly a on byl takový ten typický jako, tak jak si představíte toho fréra, který mu je 35 třeba a žije s tou mámou na té farmě a nikdy jako nezažil jako nic, nic. Mhm. nada. No a on, on se teda vybere tu jednu paní, která má dítě z předchozího vztahu a ona ho pozve k sobě do Prahy. Počkejte, a on přijde k ním do toho bytu právě a on tam třeba po první životě vidí tou stovač. Ježíš, No a no, právě ukazuje, jak funguje to vystavač. A poprvé v životě spolu jdou do kina. Ježíš, Jako ale pro něj teda. To mému oku uniklo. No. Tak já jsem to bylo musím fakt podít. jako strašně, Já jsem z toho viděla bizarní. jednu scénu, kde tam stříhal ten farmář nějakou tu paní, jenom úryvek na YouTube. A on ji tam ostříhal a říká, že já jsem stří, ale iba ovce. No počkej, ale prostě je strihali, to je slovenská varianta, ale se bavím o český. No tak počkej, tak jestli je česká dobrá, tak Slováci to opět povýší na levo no, tisíc. já musím no, Slováky. Hele, já ale, jedu jenom Slováky. Počkej, rádi, já, to šou. proto, že jsi neviděla tohle toho pána s tím toustovačem. <laughs> já se podívám. A smutný teda je, že to je spoiler, takže pokud se na to chcete koukat, tak teď si to přetočte. Spolu nevydržej. No, tak jo. Takže keď se bychom měli. Se bychom měli. A máme se na co těšit letošní léto, prostě náš život dostane smysl. To je tak všechno, no. To je jediný smysl náš. Ano, to je jediný náš smysl. <laughs> tak uh, co pro nás máš? Dneska pro vás mám sériový vraha, jak už tomu tak bývá se mnou, tak to máme dneska tak. Můžu tady pootevřít ty dveře a to je hrozný vedro. Já jsem to, to chtěla říct, tak... teď to je Prosím tě, běž. Na Protože je hrozný vedro. Budu mít uh, dneska příběh, nebo já nezačnu bez tebe, ale bude to příběh o. Je to jeden z vašich typů, takhle to řeknu. Je to sériový vrah, uh, který se jmenuje Denis Rieden. Narodil se 9. března roku 1945 v Pittsburghu a vyrůstal se svojí rodinou v malém, klidném městecku, městečku Vyčeta. Jeho rodina, a teď dobře poslouchejte, jeho rodina byla jako každá jiná. Jeho rodiče byli pracovití o rodinu pro... pro, pro <laughs> Takže, začátek by byl. Já Laťka tam, je vysoko, Jaké je vysoko. Já jsem to tak rozhozená, co to čtu, že ne, pro tu rodinu dělali maximum. A je to... Hrozně velká výjimka tady ten týpek, žádný znásilňování, žádný týrání. Občívem, rodiče alkoholice středom, nebyli? Mamka nepila, taťka Oli nepil, kecáj. pracovali, měl ještě tři sourozence, jako nepochopíš já jsem jenom mě jako napadlo, když už jsme u těch alkoholiků, jo, že my dvě, kdybychom jsme třeba měli děti, tak se to taky dá vstáhnout na to, že matka alkoholička. Jako když, jsi, když, jsem si dělala test, jak je takový to suchý únor a máš si udělat ten test, jestli máš problém s alkoholem, tak už mě bylo doporučeno vyhledat odbornou pomoc. Takže já bych vám tak podle těch tabulek no, takže to, že je jako někdo z rodičů alkoholik, nemusí být vždycky tak hrozný. <laughs> tak. Dokud ještě chodíte do práce a fungujete, tak. A to je takzvaný aktivní alkoholik. O tom Takže jsem to taky jsme dvě. My jsme aktivní, aktivní alkoholik, alkoholik je ten, který dokáže během, nebo ak, myslím, že to je aktivní alkoholik, že on dokáže i během toho, co chlaště, tak dokáže normálně fungovat. Hm? Takže tak. No, i ti lidi v okolí, co tam bydleli, taky měli moc rádi. Jak už jsem říkala, měl tři sourozence a jako dítě, tak byl teda hodně uzavřený do sebe a nikomu se moc se svýma pocitama nesvěřoval. Byl spíš takový uzavřený, ale ne divnej. jenom neměl úplně potřebu být nějak sdílný byl takový nenápadný a mezi svýma kamarádama a spolužákama tak ničím nějak nevynikal, ale se všema nějak vycházel. Neměl žádný koníčky, neměl pro nic talent, a, ale ze všeho nejvíc miloval teda rybaření. A s klukama, právě se svýma spolužákama a vrstevníkama, tak často chodili k vodě rybařit. Důležitou roli v jeho životě nejspíš sehrála jeho babička, uh, já tady mám napsaný, která tím, že žila, tečka, jako báro, co to je? Ale ona to pokračuje, ta věta. Babička, která tím, že žila na venkově a na venkově je samozřejmě normální pěstovat zvířata k obživě, tak on tam s ní byl, trávil tam třeba prázdniny a podobně a v momentě, kdy ta babička zabíjela kuřata, tak jeho to neskutečně fascinovalo a dokonce ho to až vzrušovalo, to zabíjení těch kuřat. A už jako malý kluk tak měl co dočinění s týráním zvířat a dokonce ho při tom kamarádi jednou načapali. On nějak lovil želvy a ty želvy pak věšel na nějaký stromy, aby se tam jako aby se udusily ty želvičky. No a v jeho hlavě se postupem času začal vytvářet hodně zvláštní myšlenka, protože jeho touhou bylo svazování. Prostě ho vzrušovala představa, že má nad někým takovou moc. A ta jeho představivost se ještě víc umocnila, když mu bylo 12 let, protože ve škole byla jedna učitelka, se kterou neměl úplně dobrý vztah a jeden den ho strašně rozčílila a měla ho podle všeho dokonce před tou třídou nějak ponížit. A on se naštval, Vzal doma pro vás, zatmyšel před její dům, kde ji na sledoval. U toho měl obvázaný ten provaz okolo té ruky a on měl orgasmus. Jenom z toho, že se na ní koukal a držel ten provaz a mačkal ho, a to vlastně byla pro toho Denise, byl to takový hodně zlomový okamžik, protože najednou si reálně spojil ten provaz, který držel s jakýmsi sexuálním potěšením a uspokojením. Ovšem, e Denis teda bez problémů dokončil střední školu, dokončil i univerzitu, to jsme tady taky jako málo kdy měli. Hmm. A když mu bylo 21 let, tak narukoval do armády a tam byl přesně čtyři roky. Potom se vrátil domů, našel si partnerku, se kterou se v roce 1971 oženil. A jak víme, tak... Miloval to svazování. A on si několikrát představoval, jak třeba tu svoji ženu sváže a bude bezbraná, a tady ty myšlenky ho hrozně vzrušovaly. Což si myslím, že to svazování ještě není podle mě tak alarmující. Každopádně se to odehrávalo jenom v jeho hlavě. A pro všechny sousedy, co žili poblíž, tak to byl ukázkový občan. On neměl jediný problém, se všema vycházel, pomáhali si navzájem, ještě žil s tou manželkou a v té komunitě, v komunitě byl dokonce jakýsi jako vzor, že takhle má prostě fungovat manžel a lidi ho obdivovali. Co teda ale Denis měl taky rád, tak byly detektivky nebo různý časopisy s krimi tématikou. A právě tady získal informace na to, jak zabíjet. Bystřím, bystřím, my dvě jsme podezřeni, že nechodíme na ryby. On se díky tomu čtení dozvěděl, co vlastně předchozí vrazy udělali špatně, čemu se měli vyvarovat a posta sestavil si podle toho takových pár bodů, jak provést nějaký dokonalý zločin, aby se na vás nepřišlo. No a bohužel to nezůstalo terén u fantazí a 15. první roku 1974 se rozhodl poprvé vraždit. Vyhlídl si teda rovnou čtyřčlenou rodinu Oterových, a vloupal se do jejich domu a byli všichni doma. Ten Denis vytáhl pistoli, namířil na otce, ale byl tam i zbytek té rodiny a on původně asi jako nechtěl vyvraždit celou tu rodinu, ale on, jak pak sám vypověděl, tak když mířil na toho otce, tak si uvědomil, že tam je celá ta rodina a že on nemá žádnou masku, takže ho můžou identifikovat, takže se rozhodl, že hold bude muset zabít úplně všechny. Uh, matku teda i otce uškrtil a potom se teda rozhodl, že zabije i ty děti. Jejich malou dceru tak se rozhodl taky uškrtit a během toho, co ji škrtil, tak ta holčička upadla jenom do bezvědomí a on si myslel, že už je mrtvá. Nechali ležet a potom šel pro jejich malého syna, který mu dal na hlavu pytel a dusil ho a on se na to, on mu dal nějaký igelitový pipí pytel, docházel mu kyslík, on si sedl na židli a pozoroval ho jako televizi, jak to dítě se dusí. V ten moment, co zemřel ten brácha, tak se probrala ta ségera, která byla jenom v bezvědomí, jenže bohužel ten Denis byl ještě pořád v tom domě a jakmile si toho všiml, tak ji odnesl do sklepa a tam ji pověsil za trám a v podstatě ji oběsil. A i v tomhle případě se na ní díval a uspokojoval se. Tady potom všem, tady potom masakru, tak pospíchal rychle domů, protože věděl, že se jeho žena vrátí z práce. A on musel být přece vzorný manžel. Každopádně jeho další obětí tak se stala Katy Bright, které bylo jenom 21 let. Keta, studovala v tom městečku na univerzitě, společně ještě se svým bráchou, ten byl taky vysokoškolák. A oni se jedno odpoledne vraceli domů. Oni tam, myslím, i jako spolu bydleli v tom domě, Jenže nikdo z nich neměl tušení, že už tam mají nečekaného hosta, nezvaného hosta a to byl denis. Denis byl teda hodně překvapený, že nepřišla sama. A když tam teda byly oba dva, tak ten denis nařídil tomu bratrovi, aby svázal svoji sestru. On ji svázal a potom ten denis svázal i toho, i toho bratra, ale protože ten brácha neustále křičel o pomoc a prosil o život a, a řval, tak ho denis střelil do hlavy. Potom šel k té kety a snažil se ji uškrtit, což nešlo úplně tak hladce, jak si představoval, protože tím, že ji svazoval ten brácha, tak ten brácha ji nesvázal dostatečně pevně, takže se hodně bránila a v ten moment, kdy, když si uvědomil, že uškrcení asi nebude ta nejlepší volba, tak popadl nůž a několikrát ji bodl. Mezitím se prosím vás probral její brácha, postřelený do hlavy, odplazil se z toho domu a začal křičet o pomoc a v ten moment si teda Denis uvědomil, že je v háji, takže se pokusil aspoň to nejzásadnější uklidit a utekl pryč. Je to neuvěřitelný, ale on musel mít strašně štěstí, protože policie ho nebyla schopna dopadnout a z výpovědi toho bráchy, tak policie zjistila jen, že se jedná o bělocha nějakého určitého věku, ale nic více nedozvěděli, protože i ten kluk byl v šoku. Takže vyšetřovatelé se ale neměli vůbec čeho chytit. Každopádně pan Vrach se jednoho dne ozval sám, protože v novinách se ten Denis dočetl, že to vyvraždění té rodiny, té čtyřčlené rodiny, tak má na svědomí nějaká skupina tří mužů. Což ho hrozně naštvalo, protože to je přece moje dílo, já jsem je zabil, proč se nepíše o mně. Tak napsal na policii dopis, kde, kde vyhrožoval, že bude vraždit dál, a že tohle všechno je jenom začátek a pokud ho nechytí, tak budou mít na svědomí další oběti. A podepsal se jako BTK. Každopádně rozhodl se vraždit znovu až po třech letech, což zase dokazuje, že ti sérový vrazy tam třeba dávají i nějakou pauzu, ale s tím, že tady ta pauzička mohla být z toho důvodu, že se mu narodila dcera a syn. Takže se asi spíš venvalo rodině než nějakému vraždění. V roce 90, 1977 tak se jeho obětí stala Shirley Vajen, která byla matka samoživitelka a žila se svými dětmi. A ten Denis se vloupal do jejího domu, kde, kde ji svázal a uškrtil. V podstatě ty vraždy probíhaly ve všech případech úplně stejně. E, tím, že ale mezi tady touhle vraždou té Šerly a vraždami z roku 1974, tak byl hodně velký časový jako rozptyl tak ta policie si to hnedka nespojovala, že by to mohl být ten stejný útočník. A ta pauza, to už jsem říkala, že to mohlo být z důvodu toho, že se narodili ty děti. Ovšem toho stejného roku tak zabíjel i v prosinci a jeho obětí byla mladá Nancy, která byla svobodná, mladá, krásná holka, která žila sama. A když zrovna nebyla doma, tak si ji vyloupal do domu, přeřízl jí telefonní vedení a uvnitř domu se schoval a počkal si na ní. Ta Nancy byla někde s kamarádama, vrátila se domů a neměla ani tucha, že je vevnitř ten Denis. Přišla dovnitř, on ji svázal nohy, položili na postel, sedl si na ní a po chvíli vzal pásek a začali škrtit a u toho onanoval a vyvrcholil do jejího spodního prádla. Jako úplně extrém. A v tomhle tom případě tak ta Nancy musela hrozně trpět, že on tu její smrt ještě oddaloval, že on ji dusil a jakmile už věděl nebo pocitoval, že už by, že už jí ten kyslík opravdu jako docházel, tak ubral, ona se nadechla a znovu. Že to bylo fakt jako totální mučení pro tu holku. Další den, tady po té vraždě, tak šel Denis do telefonní budky a zavolal na policii a řekl jim o tom, že je Nancy mrtvá. A v ten moment policie okamžitě došlo, že je zpátky BTK. Ta zkratka toho BTK znamená v překladu svázat, mučit, zabít. Což je přesně jeho styl. 10. února roku 1978 dokonce sám Denis napsal dopis do místní televizní stanice, ve který psal o tom, že všechny ty vraždy má na svědomí on a navíc k tomu teda napsal i básničku. Ta básnička se jmenuje Smrt Nancy, kde vlastně popisuje, jak vraždil tu mladou holku 20 letou a nakreslil k tomu i takovou skicu. Takový obrázek, kde je prostě svázaná ženská a je to nechutný. A tohle posílal eh, jak novinářům, tak právě do té televizní stanice. Samozřejmě se to zveřejnilo, zveřejnili se ty dopisy, zveřejnila se ta skica a samozřejmě ti obyvatelé žili v obrovském strachu, protože se všichni báli a v ten moment všichni skupovali zámky, alarmy a všechny tady ty podobné věci. Psi se kupovali, protože na tom bylo nejhorší, že on, to nebylo, že vás přepadl, když jste šli večer z baru. Ten člověk na vás číhal ve vlastním baráku. Takže ti lidi fakt, a neměl ani nějak jako vyhraněný, že jo, jednou to byla rodina, pak to byla matka samoživitelka, pak mladá studentka, že to nebylo, že byl zaměřený jenom na nějakou určitou Tohle je podle lidí. mě nejhorší věc, co se to jako je může strašný, sám, no. že na tebe čeká někdo jako doma. To, že tě jako přepadne na ulici, tak nenaruší ti tímto to soukromí, to, je to kde tvoje. máš být jako v bezpečí. Právě a to, no. To, že jako přijdeš večer domů a tam na tebe čeká frajer, je prostě nightmare. Je to hrozný no, že ten tvůj domov má být takový to nejbezpečnější místo a tam Denis vole. No. <těk> Dennis, <ty> vole. <těk> netrvalo dlouho a udeřil znovu. Začala se totiž pohřešovat 53 letá Merín Henč. Merín byla naposledy se svým přítelem na večeři a potom jako by se ponísla hlazem. Dveře do jejího domu byly otevřené a někdo přeřízl přiří, telefonní vedení. Každopádně tady ten případ potvrzuje, že Denis už byl obezřetnější, protože si připravil dopředu alibi. A teď ty alibi, jo, prosím vás. On totiž ten den, co se ztratila ta Marín, tak vezl svého syna do skautského tábora, kde byl vedoucí. On byl vedoucí na skautském táboře, vezl tam toho syna, On tam spal samozřejmě v tom táboře, když byl vedoucí. No a když všichni spali, tak se z toho tábora nepozorovaně odplížil, zabil tu Merín a pak se vrátil do tábora jako by nic. Že to je docela promyšlený, zeký. ale. To je, no. Oni teda, zabil u ní doma, stejný, úplně stejný průběh a její tělo pak teda naložil do kufru u auta. A on ji odvezl do jednoho místního kostela, a protože on byl taky... V, byl jako věřící, celá ta komunita chodila do kostela, tak šel do toho kostela a on, prosím vás, tu mrtvolu začal v tom kostele eh, stavět do různých jako pozic a fotil se to. A já mhm. jsem viděla ty fotky a i ti odborníci se jako zhodují, že to bylo, jak kdyby to byla jeho hračka, že to vypadalo, jak kdyby se prostě s tou mrtvolou hrál, že ji fakt dával jako do zvláštních pozic a bylo to ještě o to víc jako neúctivý pro všechny, že se to ještě vtalo jako v kostele. A jako bylo to hrozně děsivé ty fotky. No a potom, co si dohrál s tou mrtvolou, tak ji pohodil Vekřový a její tělo se teda pak nakonec našlo po devíti dnech pátrání a našeli nějaký uh, běžec Vekřový. No a aby toho nebylo málo, tak teď přichází na scénu asi ta nejvíc creepy věc, kterou jsem viděla za celý opravdový zločiny, Jakože tohle byl to není te krípy, to je strašně krípy a já si to jenom vzpomenu tak mi tuhne krev v žilách. On totiž milý Denis provozoval autoerotiku a on dělal to, že se sám jako fotil. Mm -hmm. Ale nebylo to, že se fotil na hulatej ve spodním prádle jako předzdí. On dělal třeba to, že se vykopal hrob, do kterého si lehl v takové děsivé masce, a na sobě měl spodní prádlo těch obětí a fotil se. Nebo se naoranžoval tak, aby to vypadalo jako že oběšenec. Takže on fakt jako vysel jako mm -hmm. za nějakou větev nebo tam byly i fotky, že on se totiž sám i svazoval a fotil se u toho a byly tam fotky, že je celý, že se nějak sám zavázal a vysel nohama jako vzhůru na stromě. A tohle všechno provozoval během toho, co byl na tom skautském táboře. A že prej sám říkal, že se někdy tak strašně svázal, že se bál, aby ho tam ty děcka nenašli. No tak to je strašné. A teď si vím, že to posloucháte a máte třeba dítě na táboře. To, je, to vůbec tak já doufám, že no praktikanti strašlivý. dnešní době už jsou víc. A to jsem si myslela já, že jsem zažila nejhorší tábor na světě, než by nám tam tady někdo něco provedl. Ale bylo to jako strašlivý, já ho celý jako probrčela. No, a tohle teda, což je. Ale když si zadáte jeho jméno, pak se na to podívej, když si zadáte jeho jméno, ty jeho fotky vám tam vyjedou a mě s tom běhal mráz po zárek, to je strašně děsivý. Teď už se teda ale přesuneme do roku 1986, protože to se jeho další obětí stala Vicky do jejího domu se opět vloupal, vloupal se tam zadním vchodem a později pak přišla Vicky domů i se svým dítětem. A ten Denis jí pomocí pistole donutil, aby si šla lehnout do ložnice. Dítě v pořádku, jo, to je důležitá informace. Dítě přežilo. Ovšem ta matka šla teda do té ložnice, tam ji svázal, několik hodiny mučil a nakonec ji uškrtil to její mrtvé tělo pak našel její manžel, když se vrátil domů z práce a on si chudák nejdřív myslel, že žije, že je tam svázaná, že to bylo nějaký přepadení, ale potom zjistil, že bohužel jeho žena je mrtvá. A když přijala na místo policie, tak jim bylo naprosto jasný, kdo má tady tohle na svědomí. A po tady téhle vraždě, tak byl zase dlouho klid. Konkrétně přesně čtyři roky, jako by se po něm slehla zem. Jenže v roce 1991 udeřil znovu a udeřil naposledy. A o život tentokrát přišla 62 letá Dolores Davis a i ona byla uškrcena a svázaná a byla to teda jeho poslední vražda. A oni se totiž do té doby třeba říkali, ty brdě, protože tady po té vraždě si říkali, že už fakt oběhlo spoustu let, třeba pět let, šest let tady po té vraždě a on nikde. Takže si říkali, dobře, takže se třeba odstěhoval nebo, nebo zemřel, nebo se prostě jenom stáhl, nebo už to dělat nebude. Ovšem v roce 2004, několik let později, tak se opět rozhodl ukázat na scéně. Ten rok totiž bylo 30 letý výročí od vyvraždění rodiny Oterových a v novinách o nich vyšel nějaký jako článek, aby se na tu rodinu nezapomnělo. A ten článek si přečetl i ten Denis a jeho to hrozně vyburcovalo k tomu, že chtěl být jako slavný. On podle mě, on si ty činy tak jako strašně užíval, a bral to jako nějaký svoje dílo a chtěl, aby se o tom mluvilo. A vůbec se mu nelíbilo, že v tom článku není ani jako zmínka o tom vrahovi, že se tam vzpomíná jenom na tu rodinu. Takže nelenil a začal psát policii a novinářům. A takže samozřejmě všichni byli zalarmováni, ty bláho, termagoré tady zpátky i po 30 letech. A on se s tou policií a i s těma novinářema začal trošičku hrát, protože si zase dopisovali, on posílal dopisy. A on je naváděl na různý místa, kde nechával krabice od cerálí, a tam schovával třeba šperky těch obětí. A nebo tam byly barbí panenky, které byly nastavené do pozic, jak byly třeba ty oběti, jak je našly a byly svázané úplně přesně, že byla oběť svázaná utopení, tak tam fakt bylo jako část topeníčka malého. byla ta panenka svázaná úplně přesně, bylo to hrozně děsivé. Počkejte, ale Freddy by tuhle tu kreativu jako využil pro něco dobrýho. No, tak on jako evidentně, že ho vystudoval, nějaký blbec no. to nebyl a... No ovšem nakonec se prozradil. Takhle se s nima teda jako dlouho hrál s tou policií s, i s, novinama, ale prozradil se v momentě, kdy policii poslal disketu. Takovou tu... Disketu. Je to tak, to se zadával do komplu. Taková ta disketka. Počkej, ty A ty jsi zažila diskety? Ještě? Já vím, že naše doma měli, ale nikdy jsem je nepoužila. Jakože nevím, no já si myslím, že jsem na disketě nic jako ne. Já vím, že naši měli spoustu disket doma v pracovně a vždycky jsem se na to dívala. Přišlo mi to, jak kdyby byli nějací agenti, jako nějaký tajní špioni, ale nikdy jsem disketu nepoužila. No já také si člověče ne, ale, no, to ale jako víme. Locku, víme. No, ale víme, co to je. A na té disketě byl nahraný jenom jeden soubor, ze kterého ale odborníci zjistili, v jakým programu byl vytvořený, na koho je registrovaný a dostali se k právě k Denisovi. Denise se zadrželi, proběhl výslech a on teda všechno řekl, ke všemu se přiznal a jak on sám řekl, tak on ty lidi bral jako projekt. Ten projekt teda fungoval tak, že nejdřív někoho vybral, pak ho dlouhou dobu sledoval a pak přemýšlel nad tím, jak je zabije. A vždycky sebou, on to řekl sám i u soudu, nosil svoji vražednou výbavu, kde byla rukavice, byly tam, byla tam i pistol, lepící páska, co tam ještě měl, L -l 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 -l. nějaký lana na to svazování, jako fakt děsivá, děsivá výbava. A mám tady jenom ještě jeden dodatek, jak mm -hmm. jsem říkala, že psal, ty, že psal ty dopisy. Tak policie samozřejmě toho výslechu s ním jako řešila, hele, a jako tvoje žena fakt o něčím nic nevěděla a on se svěřil s jedním příběhem, že když tenkrát začal psát do těch novin a hrál se s tou policií, tak za ním přišla jeho žena, protože to bylo v těch novinách a říká mu, ty podívej, on udělal e, ve slovy, úplně stejnou chybu, jako děláš ty. Yeah. A že on si v ten moment řekl taky, že on původně zamýšlel, že tu ženu bude muset zabít, ale nakonec nečmuchala dál a nepřišlo jí to divný, Krasný. takže manželka zůstala díky Bohu neživu. No takže my špionky starý, no. zase čmul, tak my bychom se skončili pod denem no. test. Ale jako hrozná halus. Každopádně byl teda po 30 letech dopaden. A 18. srpna 2005 byl odsouzen k deseti doživotním trestům bez, trestům bez uh, možnosti propuštění. A vlastně deset let za každou oběť dostal do životí. To je ale hrozně zajímavý příběh. Je, Znám že? To jako unikalo takhle dlouho. Vůbec, já, já nedo... vůbec Oni to říkali, no. jak se říká tak, víte, že blbí mají štěstí. Tak tohle z toho mě jako přijde, protože on nad tím nějak jako nepřemýšlel. On v podstatě On jako přišel, vem si, on mu tam utekl svědek, on to neřešil a šel dál. Ale víte, co mě to připomíná? Já nevím, jestli jste koukali na seriál Most, nemyslím ten český, ale ten švédsko dánský Já už jsem ho tady určitě na začátku podle mě podcastu kdysi doporučovala. A teď zrovna koukám jakoby e, zpětně na ty díly a tam je série, kdy vlastně ten vrah, podobně jak on si, on si hrál s tou obětí v tom kostele a jak dával ty panenky a tak, tak on si takhle podobně jakoby v té jedné sérii ten vrah šteluje ty oběti. Mm -hmm. Vždycky mají jako něco představovat a ono to pak jo. dokonce jako dává smysl, ale je to přesně takhle zvrhlý. A zrovna je vtipný, že na to jako koukám, víš, jako, že si to dávám jo. jako znova a ty s tím přijdeš. A takže pokud jste moc neviděli, tak to je další tip. Hmm. Je to zajímavý příběh, no. já jsem o něm taky neměla ani páru a velice zajímavý, takže vám děkujeme za typy. Hmm. Hmm. Děkujeme. A ty máš co? Já pro vás mám záhadnou smrt a jdeme na ní. Tak jo? Teda. Tak, já pro vás mám příběh uh, kluka z Bogoty. Tentokrát zamíříme trošku někam jinam než na Ukrajinu, do Ruska nebo do Spojených států. A je to, já bych tomu řekla, jako halloweenská záhada. Mm -hmm. Jo? Louis Colmenaris byl student ekonomiky a strojního inženýrství na Univerzitě Los Andes v Bogotě. Byl z dobře zajištěný rodiny. A dneska by mu bylo 31 let. Narodil se 23. května 1990 v Kolumbii. 31. října 2010 byl ale nalezen mrtvý v otokovém tunelu nebo kanálu, jak chcete, ve Very Parku v Bogotě. Noc předtím byl na helovínský párty na okraji Bogoty s partou kamarádů a spolužáků. A z jeho smrti byly teda původně obviněni tři jeho kamarádi, spolužáci, který měli být součástí nějakého jako většího spiknutí, a výsledkem toho spiknutí měla být teda smrt Louise. Dobře. 30. října 2010 šel Louise na halloweenskou párty do nočního klubu v Zona Rosa v Bogotě. Spolu s ním šla i jeho dívka Laura Moreno, taky její kamarádka Jessie Kintero a další přátelé. Podle výpovědi Laury pustili spolu s Jessie večírek okolo čtvrt na tři ráno, na čtyři, na tři, na čtyři tam bylo, na čtyři, pardon. A s tím, že se jí Louis zdal hrozně nervózní a tvrdil, že se musí jít najíst. Takže Laura, Louis a Jessie vyrazili ke stánku s dogama, aby se najedli. Zbytek těch kamarádů šel, šel pro Lavřeno auto na parkoviště, mm -hmm. aby ho vyzvedl. No a když šli k tomu jako stánku, tak si koupili to jídlo a z ničeho nic začala údajně Louis utíkat směrem k tomu parku aniž by cokoliv řekl. Že si měla zůstat u toho stánku s hordogama a Laura měla vyrazit za Louisem. Několikrát se ho měla pokusit zastavit, ale Louis běžel pořád dál, nekoukal napravo na levo, prostě a ona ho teda jako naháněla, co se jako děje, kam utíkáš. Ta Laura, ještě oni měli jít jakoby ten večer na rande, jenom abychom to řekli hmm. jako kompletu, že spolu jako randili. No a časy mezi tím vyzvedli teda ty kámoši, co už vyzvedli to SUV a pokoušeli se dovolat Louisovi. Jeho telefon zvedla vyděšená Laura s tím, že Louis před jejíma očima měl skočit do otokového kanálu a že ho nemůže najít. Hloubka toho kanálu v té době měla být menší než 50 cm. Všichni se sešli v tom parku, vyrazili hledat Louise ke kanálu, to se jim nedařilo několik hodin, až teda celý pátrání vzdali a vyrazili na policii, aby požádali o pomoc. U toho zároveň zavolali Luxově rodině. Já jsem v jednom zdroji našla, že zavolali přímo jeho mamince, ale pak tam byla zmínka o jeho bratrovi, že se volalo jemu a tento to oznámil tý mamince. Uh, jde Escobar, což byla matka uh, Luizová, hned vyrazila z domu, aby se zapojila do pátrání po svém synovi. Bylo 6 hodin ráno a nikdo netušil, kde Luis je. V parku po mladíkovi nebylo ani stopy, začala tak obvolávat nemocnice pro případ, že by se ten syn z toho kanálu nějak jako dostala, byl zraněný, někde jako hospitalizovaný. Policie si mezi tím na pomoc přivolala hasiče, aby pomohli s pátráním v tom okolí. Je to pravda. Kolem 18. hodiny večer už začínala ta maminka Luizova ztrácet trpělivost a propadat hysterii. Upěnlivě prosila hasiče, aby ještě jednou proskoumali to ústí toho kanálu, kam měl ten Luis skočit. Ale údajně to prohledali a našli nic. Říkám to údajně, protože prostě tam bude ještě spousta zvratů, jo? Hasiči tak z parku pomalu odjeli zpátky na stanici a všechno se začínalo měnit v 9 hodin večer, kdy byly povoláni znovu. A tentokrát našli asi 400 stop od místa, kde měl ten Luis skočit podle té laury do toho kanálu. A jeho mrtvé tělo. To bylo odvezeno k dalšímu šetření k patologovi a pitva ukázala, že Luis měl údajně třetí stupeň intoxikace alkoholem, což mělo ovlivnit naprosto logický jeho úsudek mm -hmm. a nějaký jako motorický schopnosti. Tím měl být případ oficiálně uzavřen. Jenže. Obrátím list. Uh, rodina uh, Louise se nehodlala jen tak vzdát a nechala províst ještě další pitvu na Institutu uh, národní medicíny a podle výsledků té pitvy, což jako oni si museli zaplatit, už to nebyla klasická jako pitva, kterou dělá nějaký soudní patolog, který pracuje pro tu tamní policii, ale prostě byla to nějaká jako zaplacená pitva. Podle výsledků z té pitvy utrpěla Louis násilnou smrt a nemohlo se tak jednat o náhodu. Takže se nechala udělat ještě další pitva, kterou prováděl Maxim Duk, což byl bývalý ředitel právě toho institutu, kde se dělala ta první, ale druhá. Mm -hmm. A ten do závěru napsal, že na těle našel celkem 8 rán, který nemohl muž utrpět při pádu do kanálu. Takže by se na té smrti jeho měl někdo jako podílet a mělo by dojít k nějakému uh, úderu nebo prostě k nějakému k bytí ještě předtím, než skončil v té vodě. V říjnu 2011 byla Laura Moreno a Jesse Quintero zatčena, nebo zatčeny byly obě dvě, obviněny z křivé přísahy a trestného činu. Podle státního zástupce se objevily důkazy o tom, že obě ženy mají s Luizovou smrtí něco společného. 31. května 2012 byl Antonio González, hlavní státní zástupce z případu odvolán generálním prokurátorem Eduardem Montalegrem, protože se často dostával do slovní přeslavřeným obhájcem. A nakonec byl nahrazen Martou Lucio Zamora. On sám teda do médií řekl, že je rád, že ho nahradila zrovna Marta, že je jako je v pořádku, že ji všechno jako předal a že teda plně jako věří, že ona je dobrá jako ona, mm -hmm. že to teda jako vyhraje. Tam jsou nejhorší ty data, když se jako vezmete, že byl říjen 2011, pak ten 2012, že prostě to všechno strašně trvá, že ne, my se to tady jako vyprávíme. 6. června 2012 došlo v případu ke zlomu, když obžaloba přišla s novým světkem, který se původně nechtěl přihlásit, protože měl strach o svůj život. Tím světkem byl jistý Vlamr Ajola, který měl být oné osudné noci na místě činu jako svědek tvrdil, že byl zrovna v blízkosti toho parku, když u ní zastavilo auto, ze kterého měl vystoupit Luis a Laura Moreno. Luis měl, jako mělo dojít k nějaký háce, Laura mu měla dát facku. Potom měl z auta vyskočit Carlos Cadenas, což byl další z těch kamarádů, co tam s nimi jako by ten večer byl. Ten měl Luise udeřit lahví do hlavy, až ztratil rovnováhu a upadnul. A když ležel na zemi, tak do něj začala ta dvojice jako kopat. Údajně pak jako zjistili, že to s tím násilím asi jako přehnali, nepodařilo se jim převíst Luise k vědomí a tak ho naložili do auta. U soudu logicky toho Velmera konfrontovali s tím, proč se jako přihlásil ke svědectví až no. teď. A on argumentoval tím, že jeho přítel, který prej byl u celého incidentu s ním, bez stopy zmizel a že on má jako strach, že roli hrály teda taky uplatky, protože ten Carlos Cardenas nabídl tomu jeho kamarádovi, Kristianovi, předtím, než zmizel peníze, že mu nabídnul jeden milion pesos, když bude mlčet. A Kristian údajně měl část z těch peněz opravdu jako dostat. A že on si jako myslí, že proto jako zmizel, že mu pak evidentně vyhrožovali nebo prostě něco mm -hmm. se jako stalo. Ve uh, stejný den byl Carlos Gádenas zadržen na základě obvinění teda ze zabití. On sám tvrdil, že se jedná o spiknutí a že s celou věcí neměl nic společného. Pak jsem jako vyšťourala ještě, že novináři jako přepisovali, že v těch spisech od prokuratury byl nějaký jako zápis o tom, že mělo dojít k rozhovoru mezi tím Carlosem uh -huh. a Laurou. A Carlos měl Lauře tvrdit, že je to v pohodě, že jeho rodina má důležitý kontakty na vysokých místech a že se jim nemůže jako nic stát, že se nemají čeho bát. Ale jako nikde není daný, jakože že, by to bylo černý na bílém a měli proto jako důkaz. Jo, jsou jo. taky domněnky. Matka Carlose Cadenase, Maria del Pilar Gomez, najala právníka a zeveda, aby přiměla ředitele Národního úřadu pro stíhání, aby změnil státního zástupce, který byl zodpovědný za tady ten případ. A oba dva, zároveň skrze toho právníka jakoby obvinila, ne jakoby, obvinila zmaření spravedlnosti. Ona prostě žila v tom, že celý je to jako spiknutí. Mm -hmm. Že to na toho jejího syna celý jako navlíkli, což pojďme si říct, za prachy každý rád zaštěká. Mm. Takže tam bylo podezření z toho, že sfalšovali tu zprávu. Nebo jo, jo že jo. i ty svěci. já se k tomu jako dostanu. Jo, jenom prostě, abyste jako věděli, proč říkám takovouhle informaci. 14. června 2012 se Daniel Taleky, což byl právník České kintero, ty druhý holky, která byla ten večer na, to, na tom večírku, vzdal svého případu. Řekl, že už ji dál zastupovat nebude, protože, jak se řekl novinářům, měl strach o svůj život, ale také o život své rodiny, že jim všem bylo dlouhodobě vyhrožováno na sociálních sítích. Dne 19. června 2012 státní zástupce vysvětlil, že Kristián, ten údajný přítel a další svědek, identifikovaný tím Wilmerem Ajolem, který měl brát ty úplatky a měl jako zmizet. Takže ho našli a že si zažádal o policejní ochranu. Měl mít údajně v mobilu fotky z té noci, který zachycují to auto Laury Moreno na místě činu. To SUVčko. Uh. Nicméně, celý ten případ byl prostě jedna velká soudní bitva. Jo? Právník Laury a se přišel z důkazy, že v ten osudný večer, kdy teda měl ten Kristián a ten Svědek Wilmer Ayola, mm -hmm. měli být na místě činu, tak Wilmer Ayola v té době byl v práci a on pracoval jako ochranka nějakého komplexu, který byl poměrně daleko od toho místa, kde se konala ta párty. No, takže řekli, no, ale ty jsi tam nemohl být, protože jsi měl být v práci. A on pak říkal v nějakém rozhovoru druhý den hned, jako v rádiu že umí obejít systém kontrol a že, že se do té práce vrátil až v pět ráno, že z ní jako odešel a že na to má důkazy. Mm -hmm. Ale to jsou takový a... jako plané řeči, kdy vlastně, ale nikdo nepřijde s tím, jakože aha, tak se to jako prokázalo. No, ne. Jo, jo, jo. Mm -hmm. 20. června 2012 byl bývalý generální prokurátor Kolumbie Mario Egarán na rodinou Cardenasových, Carlosových rodičů, no, no. jako obhájce. Chápete? Generální prokurátor, nebavíme se jako právníkovi, kterýho se najmete jako právnický kanceláři. Takže to byla bitva prostě Témazes. podle mě lidí, kteří vystudovali práva a mají nejvyšší možný titul, tak se je jako přetahovali. 28. června 2012 byl z případu odvolán státní zástupce Antonio González, který dokonce musel dostat ochranku, potom, co tajný služby zjistili, že na něj byl plánovaný útok. Obhájce Karlose ho osočil, že nechal zlikvidovat krevní vzorky odebrané při pitvě z zlujzova těla a nikdy nevysvětlil, proč tak učinil. On sám potom novinářům řekl, že to je jako klasický postup. No, Tak já nevím, tak jestli já to je jako klasický postup, <laughs> že to jako stopíte. A od té chvíle se případ teda začal hroutit jako z dome, domeček z karet. 22. října 2013 se Wilmer Ayola v rozhovoru pro zprávy RCN přiznal, že dostal úplatek od Luizova otce. Andrése se se za to, že potvrdil teorii o zabití, se kterou přišel ten státní zástupce. Podle Ajolových slov byl na výplatní pásce Luizové rodiny taky už několikrát zmiňovaný žalobce Antonio González. To je normálně telenovela. No, ale úplně konec, konec. 20. února 2017 soudce rozhodl, že Laura Moreno a Jesse Quintero nejsou viny. Dokument o celém případu měl 258 stran a obsahoval kompletně všechno, co k případu bylo zjištěno anebo zaznělo u soudu. A teď. Teď to přijde. Teorie prokurátora, se kterou přišel k tomu soudu, to znamená toho žalobce. Louis Luis Andrés Colmenares, Colmenares, se stal obětí bytí, který mu způsobilo vícečetné zlomeněné lebky, ztratil vědomí a zemřel. A protože útočníci nevěděli, jak naložit s jeho tělem, jednoduše ho hodili do kanálu ve Veri Parku. Laura Moreno a Česi Kindero byly na místě činu a tím, že zamlčeli celou pravdu, se staly spolupachatelkami. Uh -huh. To byla teorie, se jo. kterou všichni k tomu soudu. Obhajoba se stála za tím, že prostě nešťastnou náhodou spadnul Luis do toho vodního kanálu a tím, že byl prostě opilaj, tak to jako nezvlád. A ta Laura byla svědkem celý té nehody, ale neměla s tou nehodou co dočinění. Jenom prostě zavolala pomoc. A teď. I po letech, která Zbuzuje ten případ velký otazníky a podle novinových článků, já jsem čerpala z takových těch jako místních zase jako plátků, si asi nikdo jako netrufne odhadnout, kde je pravda. Pro ukladnou vraždu, jako hovoří to, že byl jako mladý, zase jako utopit se v 50 cm vody, je jako těžký. Ale samozřejmě, už jsme měli spoustu případů, není to jako nemožný, jako když Aha. prostě jste jako hodně opilí, tak může se to stát, blbě se bůh do hlavy, ale dobře. Divný bylo, že ho nenašli ty hasiči. Jo, to si Při říkala, že údajně prohledávali všechno. Mm -hmm. Protože hledáte a to tělo bylo 400 metrů od toho. Zdivný. Od toho no. Nebo do té výpusti. A nenašli ho a až po druhý a kde to tělo jako bylo celou dobu. Mm. Jo? Ale u každé vraždy musíme mít motiv. Ano.